slepá spravedlnost. Co jsem se tě ptal? Pověz! Co je to? Kdo jsi? Řekneš mi, jak se dostanu do Los Portales? To nevím. Zdar, Luizy. Koukni na toho debila. Ale krane! Kde jsou ostatní? Mrtví. Mrtví. Hektor ne. Hektor je taky mrtvý. Je to lhář! Jo, lhář a debil. Kdo to udělal? Gringo. Ten slepej. Neviděl, ale střílet to měl, přísahám. Měl s sebou dítě. Jo! Ten slepej, co sejmul Hektora, ten s tím mrňetem. Proč nezabil i tebe? Neříkal jsem ti, abys hlídal silnici? Asi tě přestalo bavit to dlouhé čekání. Asi jo. No, mě už to čekání taky nebaví. Jo, ano. Roberto, vem Kojota a Vatu, jeďte do San Pedra, najděte Hektora. Neměli bychom počkat, tati? Brzo se vrátí. Má pravdu. Modrokavátníci před náma zalezli do díry jako syslové. To stříbro nikam neodjede. Budou se muset vzdát. Najdi svýho brachu. Jeď! Vodu! Dejte mi vodu! Bejku, dej mu vodu. Nevidíš, že má strašnou žízeň? Vodu, jo. Gracias. Víte co?
potřebuje zapít. Ne. Možná... Možná to potřebuje zajíst. Ne, šéfe. Ne! Ne, šéfe! Ne! Ne, šéfe! Ne! Nechceme tě tady. Běž, odejdi odsud. Je pryč a nevracej se. Dělej. Dobrý den. Pro některé. Znáte Los Portales? Tady je San Pedro. Jak ses sem dostal? Po silnici. Na koni. Jsi slepý? Otče, nerad bych tahal zbraň na služebníka božího. Ale udělám to, jestli tu zbraň nepustíte, pane svatý. Pomalu. Jak víš, že jsem kněz? Slyším, jak se za vás modlí. Seržante! Seržante! Co je? Jak se sakra dostal do města, když my nemůžeme ven? Jak si, kruci, myslíš, že se sem dostal? Koho si postavil na stráž? Styxe a Beechampa. Styxe a Beechampa? To je chytrý. Co je to za hluk? Hluk? Jaký hluk? Indiáni říkají, že Bůh tančí válečný tanec. Co vy na to? Mně to zní, jako by si Bůh obstaral dynamit. Co si přejete? Dám si whisky. A trochu mlíka. Tady pro tu malou. Nemám mlíko. Tak co dáš si whisky? Nemám ani whisky. A máte doutníky? Bohužel. Co je tohle za město? Kněz tu nosí bouchačku. A chlap si tu nemůže dát ani panáka a zakouřit si. Mám trochu meskaly. Soukromá zásoba. To bude stačit.
Hledám město Los Portales. Je mi líto. Hector. Sakra. Ty mrtvoly patří vám? Patřili k těm koňům. Nějaký srandista. Jak se jmenujete? Jste šerif? Mám k němu v téhle díře nejblíž, jo. Kavalerista. Hastings, seržant, armáda. No jo, svět jich je plnej, co? Co jako? Debilů. Jak jste se sakra dostal do města? U kaňonu mám postavený hlídky. Pozor na ruku, seržant. Hledám město jménem Los Portales, slyšel jste o něm? To bych neřekl. Tak to vám tu ty pány nechám, no? Nikam nepůjdete. Wilcoxi! Tak dost. Wilcoxi! Tak řekla jsem dost. Hledáte Los Portales? Dovedu vás tam, když nám pomůžete. Zatracená ženská, jak víte, že nepatří k ním? Podívejte se sám, seržante. Máte ponětí, kdo byli ti chlapi? Ti, co jste zabil? To celkem ani ne. Moc jsem si je neprohlížel. Takže to bude za pět. Ti tři jsou tady na Asi před třemi týdny zahnal Alakran se svou bandou Hastings se svojáky sem nahoru. Z kaňonu vede jen jedna cesta a tu nám odřízli. Nemáme jídlo, nemáme léky. Jo, není tu whisky a není tu mlíko. O co mu jde? O stříbro. Vojáci měli namířeno do mincovny. Pane? Kejnen. Mohu se vás na něco zeptat? Od války jsem skoro slepý. Dobře jste se přizpůsobil. Před chvílí jste se náramně předvedl. Děkuji, doktorko. Nemáte moc rád doktory, co? No, na světě už jich je dost, ne? Já nejsem doktorka, pane Kejnen, jsem armádní sestra. Ale už mě unavilo zavazovat rány a dávat muže dohromady. Předtím to tady bylo mírumlovné městečko a já chci, aby zas bylo. Rozumíte? To je vaše dítě. Patří jedné ženě v Los Portales a slíbil jsem, že ho tam dopravím. Ale že jsem si s ním užil. Je to malé městečko. To čekám. Máte tam příbuzné? Bratra. Jak se jmenuje? Nijak. Jen mrně. Ten chudák umřel, než mi to mohl říct. To je bída. Jo. Smůla, že jsem ho musel zabít. Zavřete to okno, sakra lidi trochu života! Seržante, mají Stixe! Ten hajzl! Všichni na svá místa!
dostali bíčem. To vidím. Jestli budeš mít slušnou šanci proti tomu s brokovnicí, tak to zkus. Co sakra chcete? Víte, co chceme. Stříbro. Na to zapomeňte. Řekněte Alakranovi, že to je majetek vlády Spojených států. Řekněte Alakranovi, že sem jede celá rota kavaleristů. Aspoň stovka mužů. O, aspoň stovka mužů, jo? Vážně? Dobře. Kdo je přivede, ha? Počkat. Třeba Moody. Walker. Ne, ten těžko. Gant? O'Reilly? Pierce, je to dlouhý seznam, seržante. Mám to přečít všechno. Tak jo, Bennett, Kuhn... Drž hubu, chlapče! Všichni visej na stromech. Alakran je nechal mravencům, vranám a kojotům. Takže už dost hraní. Ha? Netrpěli ty lidi tady už dost díky vám a vaší vládě? Co pak nemají hlad? Nic se sem nedostane. Sakra. Cestu ovládá Alakran. Cesta do San Pedra je cestou do pekla. Rucina. Roberto! Roberto! Co? Připravte se. Na můj rozkaz, hoši. Kdo to udělal? Je po něm! Už teď je mrtvej! Vydejte ho! Dobře. Začneme vás zabíjet jednoho po druhým. Máte poslední příležitost. Volal jsi mě. Prosím, odpust mi. Balaš, to nebo ho zabiju. Počkat, nestřílet. Nestřílet, má jednoho z mých mužů. Balaš, to. Sahám, že jo, pomoc, prosím Bože. Nemyslel jsem to tak, ty věci, co jsem dělal. Budu sekat dobrotu. Určitě budu. Prosím, na dobrotu, Bože. Pau! Takže jste vzhůru. Kde mám sakra brejle? Dala se mě... Dejte mi brejle! Kde je ta malá? No, Lucille.
Je v pořádku, spí u mě v kanceláři. Co jste to řekla? Lucille. Měla by mít jméno, pane Kanene. Dítě potřebuje jméno. To se mi nelíbí. Zní to jako jméno děvky. Tak co byste navrhoval? Abyste si hleděla svýho... Co je? Bojíte se mít někoho rád? Nebojím se vůbec ničeho. To vám docela věřím. Až ji budu chtít pojmenovat, udělám to. A nebude to tak pitomé jméno, jako je Lucille. Je to moje. Co je vaše? Zodpovědnost. Není to zodpovědnost, je to dítě. Potřebuje lásku. Nemůžete milovat něco, co vám nestojí ani za pojmenování. A jestli je to na vás moc, tak mi ji tu nechte a já najdu někoho, kdo to zvládne. Byla jste někdy opuštěná? Kdy odjedem? Co? Slíbila jste, že mě vezmete do Los Portales. Slíbil jste pomoct. Pomohl jsem. Dobrý večer. Johnsone, ty máš okno, Franklina ty dveře. Moc se mi to nelíbí. Vy? Říkal jsem sám. Moji muži. Rozchod. Držte hlídku venku. Ano, pane. Je problém s mými hochy? Jeden z nich na mě včera vystřelil, to je fakt problém. To není možné. Měl jste na té zvonici střelce a neříkejte, že všechny ne. Moje muže zabili. Prosím, posaďte se. Pití. Kde jste to sakra sehnal? Soukromá zásoba. Jak se vůbec ten mizera Alakran dostal na kobylku ostříleným veteránům, seržante? Jděte k čertu! Kolik stříbra máte ve voze, synu? Jednu tunu. A s čím jste ochoten se rozloučit? Co? Když odsud odjedu a seženu vám pomoc, kterou všichni potřebujete. Říkal jsem, že tomuhle hajzlovi nemůžeme věřit. Má pravdu, seržante. Nějaká odměna by byla na místě. Ale děkuju. Jeho odměnou, madam, bude čest, že posloužil zájmům své vlasti. Je to k smíchu? Mé vlasti? Ano, vaší vlasti, Spojeným státům americkým. Moje vlast začíná a končí přesně tady. Vaše vlast bude muset vyklopit 10%, aby si koupila mě a mé služby. Cože? 10%, 200 liber stříbra, je to jasné? A ještě k tomu přihoďte krabici doutníků, protože toho Weigla jsem ukradl mrtvole a už mě to štve. Tak na to zapomeňte, pošlu tam svoje muže a ti to zařídí. Vaši muži jsou mrtví. Celý ten váš pitomej regiment vám tam hení na stromech, pane. Máte akorát mrtvoli. Takže buď berte. Nebo nechte být. Slepec. A jak víš, že ten muž je slepý? Měl hůl, aby si hledal cestu? Ne. Nebo třeba misku na almužny? Ne, neměl žádnou misku. Měl tmavý brejle. Takže když má chlap tmavý brejle, je slepý. Seš větší blázen, než byl Louis. Jeden chlap zabije 5 mých nejlepších lidí. Zabije mýho syna. Sám jsem ho učil střílet. Učil jsem ho jezdit na koni. Těmahle očima jsem viděl, jak zabil 23 mužů. 23, Roberto. A teď mi chceš namluvit, že ho dostal chlap, který je slepý. Celý svět
jděte do hajzlu. Pojedem do San Pedra a vemem si to stříbro násilí. Ano, pane. Při posledním pokusu jsme ztratili 6 lidí. Podle mě ten kostel opevnili. Má pravdu, kdyby... Na to, co chce. Chlap nečeká. Veme si to. Samnere, jeď do Čonta. Sežeň Mekyho bandu. S nimi San Pedro dostane. Ano, pane. Bejku. Jedu s tebou. Ty jeď do San Pedra. Najdi slepejše a zabij ho. Já toho slepce zabiju. Vydloubni mu oči a přines mi je. Jo. Ještě uvidíme, kdo je slepý. Stačí. 200 liber. Nezapomněl jste něco? Jo. Prý je rolují na stehnech kubánské krasavice. Věřím tomu. Dost nepravděpodobné. No co? Chlap musí snít. Jo. Odneste mi to do pokoje. Dohoda zněla jinak. Stříbro zůstane tady, dokud nepřivedete pomoc. Dobře. Ale ne tady. Kejnene. Jak vysvětlím, že něco chybí? Řekněte, že to vypadlo z vagónu, zatímco jste byli podělaní strachy. Hajzl hnusnej. Nesnášíte konkurenci. Mohl byste to odložit? To je dárek od vlády Spojených států. Je to zlozvyk. Já to vím, nechci jen urazit tady ty hrdinné bojovníky v modrém. Za koho jste bojoval? Za Boha. O, Kriste. Bolelo to? Pane Bože. Necukejte se. Nadechnout? Nadechnout? Lehce. Lehce.
už trochu velká na kojení, ne? Třeba byste nám chtěl přivést z kavalerii i krávu. Jen říkám, že ji rozmazlujete a třeba její máma nechce, aby cucala cizí cecík. Dobře, budu o tom uvažovat. Měl byste si lehnout. Potřebujete si před odjezdem odpočinout? Odjíždím v noci. To není moc moudré. To jsou příkazy lékaře? Ano, to jsou příkazy lékaře. Tak víte co? Budu o tom uvažovat. Vaše jméno? Fuller. Ernie Fuller. Ale můžete mi říkat Ernie. Vypadá to tu stejně hnusně, jako to páchne? To ne. Je to samý rudý satén a zlaté střepce. Krásný jako v San Franciském bordelu. Křišťálové lustry. No jistě. Pořídil jsem si pořádný mramorový bar, až nad břicho. A tamto? To je italský mramor. Tak to teda kecáte. Jen si dělám psinu. Ano, pane. Ale vy to nevidíte. Tak to tu může vypadat k světu. Jste moudrý muž? Jsem barman. Takže večer jdete? Chtěl bych. Jestli můžu něco říct. Ven s tím. Vypadáte, kapánek, unaveně. Vážně? To si nemyslím. Ernie? Řekl bych, že dnes vypadám jako statečný rytíř v zářícím brnění. Pane Kanen. Vemte si mou lahev. To je šlechetný. Ten zatracený blázen to potřebuje víc než... Já to slyšel. Se chcete mě zabít? Co tady děláte? Co je vám do toho? Bylo zamčeno. Dveře byly otevřené. Ta bouchačka je prázdná. Tamta je prázdná. Tahle je plná.
teď je prázdná. Bum. Jdeš pozdě. Kde je Bejk? Mrtvej. Už jsem mu dal poslední pomazání. Byl to můj nejlepší chlap. Co mi ještě povíte, Patre? Vojáci mají dohodu se slepcem. Večer odjíždí se hned posily. Budem na toho slepce čekat. Ale krane, vojáci se posmívají mému kostelu. Plivou na podlavu. Klejí před oltářem. Ale krane. Brzy, Padre. Musíš věřit. Kamonos. Hodin. Po osmé. A je den nebo noc? Je noc. Kde mám brýle? Mám je tady. Stůjte. Nechoď.
mizerové mě stejně vždycky dostanou. Takže asi ne. Navíc máme dohodu, ne? Já nemám bratra. Co? Nevím, kde je Los Portales. Lhala jsem. No. To musí být malý město. Takže zůstaneš. Už je pozdě. Seržante. Dobře. Minuli jsme zeměměřiče asi 30 mil na západ. Mají sebou jízdní eskortu a ta by nás odtud mohla dostat. Dejte jim tohle. Říkáte, že všichni vaši muži v té přestřelce zahynuli? Jo, a co? Nikdo nebyl v té zvonici. Přesně tak. A co ten kněz? Kněz? Ví, že dnes večer odjíždím. To vědí všichni. Jo, jak jinak. Co mi popřejete? Abyste šel k čertu. To stačí. Sakra! Vraťte se makat! Thank you.
Říkám stát! Vedeme vězně. Pozor! Tady. Jak se jmenujete, pane? Kanan. Pane Kanane, znáte obsah dopisu? Je slepý, pane. To je bohužel zřejmé, vojíne. No? Položil jsem vám přímo otázku, občane. Mám příkaz mluvit s velícím důstojníkem. Já jsem velící. Tak to bravo. Gratuluju. Píše se tu, budu citovat. Muž, který přinese dopis, tak učinil jedině poté, co jsme mu dali 200 liber stříbra. Je to tak? Pokusil jste se vynutit 200 liber stříbra? Máme před sebou 30 mil, radši bychom měli vyrazit. Myslím, že už nebudeme potřebovat vaši pomoc, občane. Vážně. Tenhle občan bojoval u Antietamu a zapomněl tam toho mnohem víc, než vy budete kdy vědět. Postavte ho, držte ho, klid. Když těm lidem nepomůžete, uštvu vás k smrti. A zabiju každého, koho jste kdy miloval. Je to jasné? Tvojí ne? Odveďte ho! Ne! Pohyb! Měl bych tě zabít, že jsi ho nechal projít. Ale mám pocit, že budu potřebovat všechny lidi. I takovýho šmejda, jako seš ty. Uřízněte mu ucho. Levý! Samnere. No? Tady ne. Ne! Kde jsou ostatní? Už jedou, pane. Dobře. Kavalerie jede taky. Výborně. Vy se tady musíte nudit. Oběsí vás, až se vrátí. To věci rozproudí. Co to sakra děláte? Chytám mouchy. To není možný. Jste slepej. No teda. Jste slepej. Bohužel zřejmé. Vojíne. Zatracená zvířata. Žádné známky života. Jenom tak tucet těhletěch. Asi věděli, že se blížíme a teď už jsou na cestě do Mexika. Zbabilci. Vzali roha, chlapci. Necháme Hastingsovi vítězství. Pokorem vchod! Zíráním je sem dřív nedostanete. Cože? Co? No přece posily. Já chlapče, kdyby měli přijít posily, už by to byly. No jo, ale seržant říká něco jiného. Seržant? Ten je z nich nejhorší. Dávejte si pozor na jazyk. Sloužím už 20 let a jezdil jsem se Shermanem. Něco ti povím. Byl to hajzl, ale věděl, kdy ustoupit. Jo, máme rozkazy. Rozkazy.
Rozkazy. Rozkazy měly smysl, když chlap bojoval o svou zem, nebo zachraňoval životy, nebo kvůli něčemu velkýmu. Nečekal jsem, že klesnem tak hluboko. Vůz plnej blbýho kovu, to nedává smysl. To stačí. Buď jim to dáme, nebo nás zabijou a vezmou si to. To proto, že jste zbabělec. Zbabělec. Lepší být zbabělec než cvok. Co je? Rozchod! Co se to tu sakra děje? Nic se neděje. Nic, pane. Nic. Dobře, ale rvačky mezi vojáky nechci. Máme společného nepřítele a své rozkazy. Rozkazy. Přesně tak, vojáku. Rozkaz je strážit zásilku a svými životy ručit za její dodání. Je to jasný? Je to jasný? Ano, pane. Ano, pane. Dobře. Počkat, počkat. Poslyšte, poslyšte, honem. Co se děje, seržante? Nevím. Hlídejte střechu. Klid, chlapče, klid. Co se stalo? Až moc střelců. Pardon, vojáci. Promiňte. Lež klidně. Moc klidně. Střelců, poslední šance. To bude v pořádku. Lež klidně. Lež klidně. Ustupte od něj, ženo. Potřebuje pomoc. Potřebuje kněze. Ten muž umírá. Ten muž je mrtvý. Je mrtvý. Už je v rukou božích. A teď ustupte. Pomodlete se za jeho duši. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak... Co myslíte? Je to trik. Seržante, to je Rafferty od páté. Byl jsem s ním ve výcviku. Jestli je to on, tak se z něj stal bandita. Neexistuje dobrý voják, který by opustil svou jednotku. Pane, je to čestné... Drž hubu! Odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme naše. Dobře, poslouchejte. Kavalérie tu bude co nevidět. Přestaňte s tím mumláním a odneste to tělo. Zbav nás od všeho zlého. Říkal jsem dost žvanění. Bůh vás zatrať. Ať vás pošle k čertu. Odneste ho pryč. Zabil jsi syna. Říká se to. A co říkáš ty? Chci to slyšet hlavně od tebe. Byli tři a zasloužili si smrt. Byl prostě jeden z nich. Běžte. Běžte.
Pověz mi, slepče, jak cítíš strach? Kyselé mléko. Můj syn Hektor. Byl cítit po kyselým mlíku? Ne. Ale cítím ho z tebe, když se ptáš. Škoda, že ty sám nemáš rodinu. Protože pak bych ti mohl vzít to, co jsi ty vzal mě. Chlape, ty seš jak pes nebo had. Jediný, co máš, je krev v žilách. A to ti budu brát. Kapku po kapce. Až budeš umírat, mysli na lidi ze San Pedra, kteří ti pomáhali. Teď za to zaplatě. Platě. Jedem. Jedem, čeká. Co budeme dělat? Seržante. Plnit rozkazy. Hlídat. Máme jen 6 mužů. Čekáme na posily. Ale seržante, žádné posily nepřijdou. Všichni jsou mrtví, všichni to tady vědí. Já to nevím. Ale dejme tomu, že jsou vojáku. Co bys navrhoval ty, abychom udělali? Abychom se vzdali a dali jim náklad. Další návrhy? Dobře. Na místa. Thank you.
se se mnou. Pro Boha a pro vlast a pro mě a tebe. Alakrane. Slíbil jsi, že vyženeš kacíře z kostela. Zítra, otče. Nejdřív si udělám snídani, napiju se meskali a pak zabijeme všechny vojáky. A potom půjdeme všichni do kostela a oslavíme to mši. Už jsem čekal dlouho. Chci, aby zmizeli z mého města hned. Tati. Z tvého? San Pedro patří jen mně. No, z úcty k Bohu ušetřím kostel. Ale to město vypálí. Jsi horší než ti vojáci. To je pravda. Ale aspoň jsme dobří katolíci, ne? Tak už leď, černý ptáčku, nech mě oslavovat. Zítra. Medicína. Medicína. Dynamit. Bum. Bum. Jsme připraveni. Ta sestra, co tam má, je pěkná kost. Pěkná. Moc pěkná. Dobře. Po pohřbu mi sem můžeš přivést. Ukážu jí, jak se léčí. Roberto? Jo? Sežeň Remika, všechny rukojmí zamkněte v kantýně. Budeš je hlídat, dokud nepohřbím Hektora. To přijdu o pohřeb. Nejseš hoden toho, aby ses za něj pomodlil. Mohl jsem toho slepce zabít!
Kdo pohřbil mého bratra? Nebudu se ptát znova. Kde je Hektor? Pohřbenej. Na kopci. Vykopej ho. Alakran chce, aby měl pořádný pohřeb. Leží v zemi už 3 dny. Co? Drž hubu. A dělej, co říkám. Vykopu ho. Jo. Chcete to stříbro? Jo. Vemem si ho za Hektora. Jasně. Vemem si ho. Seržante. Je čas, abyste se vzdali. Pojďte si proto. Nenuďte nás, abychom prolévali krev nevinných. Vyjděte ven a my vás necháme odejít. Táhněte k čertu. Blbec. Jste velmi hloupý muž. Jsou vaši muži? Stejně pitomí? Moji muži jsou kavaliristé Spojených států. A jsou připraveni za svou vlast i zemřít. Se vší úctou, pane. Vy jste se do prdele zbláznil. Nestřílet! Počkejte, pozor. Nestřílejte, je mrtvej. Ha. Jdeme ven! Pojďte! Dobře. Je pro mě? Mám vykopat Hektora a Alakran ho zase pohřbí. Je to cvok. Ne. Je jen naštvaný. To já. Já jsem cvok. Remiku, drž stráž. Pojďte se mnou. No tak. Položte to dítě. To nic. To nic. Položte to dítě. Samner má pravdu. Jste moc krásná. Můj otec říká, že vás obtáhne. Po tom, co pohřbíme mého bratra Hektora, tak si říkám, že vás radši obtáhnu teď já. Tentokrát říznu to dítě. Dobře? Dobře.
žádný triky. Dělejte. No tak. Dobře. Pusť ten nůž. Pusť ten nůž. Jak máš rád svoje vejce, synu? Míchaná. Alakran chtěl otevřenou rakev. Ale ne, ne, otče, mě nafouklej. Odříkáte mši? A kdo jiný by měl? Neměl byste ji sloužit dnes, otče, ne dnes. Nebuďte blázen. Pojďte do mé chajdy, promluvíme si. Po pohřbu. Ne! Prosím. Až po pohřbu. Nepřijde. Kdo? Otec Melhun. No. Tak za něj zapálíme svíčku. Zdejte šéfovi úctu. Pardon, pardon. Trochu úcty. Řekl si Mekimu, aby přinesl střídlo, které patří rektorovi. Mám to tady u sebe. Kde? Chci mu to naložit do raku. Co je zase? Tahá za drát. Zabijou nás! Sakra, chlape. Zdvihni to. Zabijou nás. Zdvihni to. Chtěl jsem otevřenou rakev. Ďáble! Čertu! Bůh tě Bum! Ne! Rakev! Sakra! Zmizte s tou rakví z mého kostela! Ven! Pryč s tou rakví! Ve jménu božím, ven! Kriste, pane! Musíme zmizet, pane! Thank you.
Hej. Slepče. Slepče. Slyšíš mě? Ha? Já tě neslyším. Ale vidím tě. Ha? Vás oba. Ubožáku. Teď jsi hluchý. Ha? Stejně jako slepý. Žádný oči, žádný uši. Seš jako červ. To je za moje muže. A tohle je za Hektora. Nevidím tě. A ani tě neslyším. Smrdíš jak lejno. Běž se vykoupat, blbče. Sinája ho našel. Oania. Spousta stříbra leží po celém městě. Postavte za to nový kostel. Nemáme kněze. Kruci světých je plnej. Tady je. Tu máš. Jo. Určitě nemáš bratra v Los Portales. Kéž bych věděla, kde to je. Ptala jsem se, nikdo to neví. Určitě budeš v pořádku? Bude to dobrý. Už ti nezvoní v uších. Co? Ne. Už mi nezvoní. Možná, že lhal. Muž, co jsi ho zabil. Třeba Los Portales vůbec neexistuje. Možná ne, ale něco jsem slíbil. Já vím. Jo.
Co bys říkala, Nell? Nell? Tady pro tu malou. Jen pro zatím. Po mojí matce. To by bylo fajn. České znění připravili Pavel Rýmský, Helena Fridrichová, Pavel Soukup, David Vejraška, Milan Bouška, Josef Carda, Ivo Novák, Karel Richter, Miloslav Student a další. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Oldřich Weissar. Produkce Jaroslava Halmiová. Úprava dialogů a režie českého znění Ivana Nedvěrová. Vyrobeno HBO ve studiu Fontana SRO.